tam asi úplně všechno, co tam potřebuju mít. Doporučil bych ji všem lidem, kteří rádi pařej, kteří moc neřešej. Je to pořád lepší než Flogging Molly, je to pořád lepší než jako většina folk punkových kapel. Kdyby bylo 40 a seděl jsem na chatě s dalšíma 10 čtyřicátníkama, tak si to pusím k pivu nebo k vínu. Poslechnout, dát si to do sluchátek, poslechnout si to při práci. Velký palec nahoru. Zaujímavé, mě je první song, který je naprosto jako fantastický. Prostě naskočila husí kůže a říkal jsem, jo, to je prostě, to je něco, co mám jako rád. Zní hodně dobře. Je to spíš pak jako na to sednout si s knihou, s viskou a číst si. Jsou tam docela dvě zajímavé cover verze. To mě baví, to chci slyšet znova.